nás u nového videa, tentokrát moje stavba 2. Takže postavil jsem další část, no a teď vám to ukázat, že jako první věc se tady změnil výtah, co je za ty logy, ty za chvilku přestanou. To je tady cenový výtah, normálně tady s cedulkama. Tady jsou nový obchody, květiny, novák, nějaké sračky, home a design a trafika. Tady jsou nějaké nápisy, tady je další výtah. No, teď KFC bar 60. 4 s DJem Arnoštkem. Nic zajímavého, jenom pan tady z autobusáci. No, na obědové přestávce. A další, Bucketary Boulevard, moje oblíbená. Takže to je z tohoto videa všem, co tady z toho nezměnilo. No a z příštího videa, no abyste měli další video, tak mi dejte like a koment. A pokud chcete víc a víc a pořád víc videí, tak dejte odběr. Čau!